Rychlý zásahový automobil na podvozku Mercedes-Benz Sprinter využívají hasiči z brněnské stanice Výstaviště. Vozidlo na plně pohonném podvozku je určeno k zásahům jak u dopravních nehod, tak i u široké škály technických událostí. Mercedes dodala hasičům firma ZHT. S 3-litrovým přeplňovaným motorem dosahuje rychlosti až 160 km za hodinu. Výstražné světelné a zvukové zařízení modré barvy je tvořeno rampou na střeše vozu a LED zábleskovými světly v masce, na bocích a vzadu. Doplňuje ho oranžová sváděcí alej. Veškeré vybavení je dostupné zadními dvoukřídlými dveřmi nebo posuvnými dveřmi na obou bocích vozu. Dominantou zadní části zástavby jsou dvě výsuvná plata. Na nich je uloženo například hydraulické vyprošťovací zařízení, stabilizační klíny a podobně. Ve vozidle samozřejmě nechybí ani nosítka pro transport pacientů, teleskopický žebřík, hasicí přístroje, motorová a rozbrušovací pila či elektrocentrála. Elektrický lanový naviják je odnímatelný, standardně je uložen v nástavbě vozu. Pro osvětlení místa zásahu je výbavou automobilu osvětlovací kufr Pely s dvojicí LED světlometů. Kabina je třímístná, vybavena výjezdovým technologickým tabletem a základními technickými prostředky pro hasiče. Automobil disponuje vlastní nádrží na vodu o objemu 170 litrů. Dokáže tak nepřetržitě hasit přibližně 7 minut.